krabičky. Na jedné i na druhé straně, ale tady zprava přichází malý wellness a fitness tým Moniky Váňové. Malé popelky, děti růžové, druhé fialové. Monika dala dohromady spoustu dětí a toto je sestava, kterou holky cvičily jak na Ačkových závodech, tak na Bčkových závodech, tak na wellness. Renaty Mixové. A stejná choreografka, tedy